Ahojte, vítám vás u dalšího pokémonního videa a tentokrát najdeme pouze Koko, teda pokémona Tapu Koko. Jak vidíte sami, tak jsou zde všechny, kromě tynek, Tapu Koko produkty, protože jsem si říkal, že by bylo fajn si ukázat takhle hromadně v jednom videu. Takže pojďme na něj. Začnu tady tímhle malinkým Tapu Koko Pin Collection boxíkem, který obsahuje tady tohle elektrického pokémona jako nádhernou blištivou foilovou promokartu. Samozřejmě zde má i svůj sběratelský označek a doplňuje to trojice boostrů. A pokud se nepletu, tak všechny tři jsou z Guardians Rising a vše je uloženo v tomhle parádním boxu. Plus samozřejmě zde najdete kartičku s kódem do Pokémon Online. Proto pokud hledáte tři boostryky z Guardians Rising a chcete tam takovouhle chuťovečku v podobě nádherné sběratelské foilové promokarty s Pokémonem Tapu Koko, případně jeho odznáček, tak určitě doporučuji tady tamhle boxík. A jako další je zde trošičku větší Tapu Koko box. Doufám, že to přes tu folii půjde nějak rozumně vidět. A tady tenhle Tapu Koko box nás už láká na samotného Tapu Koko GX, který vyšel v tinu, ale všechno postupně. V tomhle boxu najdeme opět foilovou promokartu s Pokémonem Tapu Koko. A jinak, co se týče vlastnosti a tedy, tak je to úplně stejný Tapu Koko, jak tady v tomhle malém boxu. Akorát doufám, že to nějak rozumně uvidíte. Každý má jinší ilustraci, takže pro sběratele je to pecka, že v jednom najdete takový art a v druhém najdete onaký art a všechno se to doplňuje. Jinak za mě tady tenhle z toho Pin Collection boxu je trošičku víc krásnější než tady tenhle, ale je to na uvážení každého zvlášť. A v pozadí samozřejmě najdeme jumbo kartu s Pokémonem Tapu Koko GX. A to vše je doplněno trojice boostru, jeden je tam z Fate Scolite a jeden ze Sun & Moon jedničky a jeden z Guardians Rising. Vše je tady v tomhle parádním boxu. A my už směřujeme k samotnému velkému Shiny Tapu Koko GX boxu. Ještě vyšel tin z Tapu Koko GX a z Tapu Bulu GX. Ale to je zase otázka jiného videa. Jinak, jak jsem říkal, začínal to malinkým Tapu Koko. Šlo to přes většího Tapu Koko, který nás lákal na jumbo kartu z Tapu Koko. A zde máme samotného velkého Tapu Koko GX. Ten je zde jako shiny Pokémon. Jinak doufám, že to uvidíte. Tak ty ilustrace jumbo i v podstatě tady v tom levém shiny jsou rozdílné. Tady v podstatě klasický Tapu Koko GX a tady je jako shiny Pokémon. Jinak je to v podstatě klasický EX GX boxík, to znamená 4 boostry, klasická foilová promokarta a jumbo promokarta. A tady v tomhle boxu najdeme 2 boostry z Guardians Rising, jeden ze Sun & Moon jedničky a jeden ze Steam Siege. To vše tady v tomhle parádním shiny boxu. Hlavním představitelem nebo hlavním tahákem je určitě tady tenhle elektrický Tapu Koko GX, kterého zde najdete v klasické variantě, plus velká A5-ková jumbo varianta. Samozřejmě tam nechybí kartička s kódem do Pokémon Online. A vše je uložené v tomhle parádním boxu. Proto pokud vás Alola Region nalákal na tady tohle ochránce Alola Regionu, plus je to v podstatě jeden z hlavních taháků představitelů tohle regionu od edice Guardians Rising, jej milku ještě víc a víc, tak určitě doporučuji nějaký tady z těchto boxů. Pokud chcete něco za pár korun, tak tady tyhle menší. Pokud chcete něco trošičku dražšího, ale zase GXy jsou dobré do deku a tedy, tak doporučuji tady tenhle GX box, případně plechovku, ale ty si představíme v jinším videu. A když mě dáte sekundu, tak Pokémona Tapu Koko
najdete i na A4-kovém sběratelském albu z edice Guardians Rising. Ze zadní strany je Alolan Ninetales, ale z přední strany je Tapu Koko. A je to v podstatě klasické A4-kové album na 180 karet. Proto pokud chcete nějaký stylový dáreček, tak doporučuji nějaký z těchto Tapu Koko produktů plus k tomu vybrat tady tohle parádní album a máte ultimátní dárek. Ode mě je to vše, když tak napište do komentářů, zda se vám Pokémon Tapu Koko líbí a případně který tady z téhle trojice Pokémoních produktů se vám líbí nejvíc. Ode mě je to vše a já se s vámi budu těšit do dalšího videa. Ahojte!